já vás tady všechny zdravím v dalšího vlogu. A já jsem vám chtěla něco ukázat. Tady máme takhle vánoční stromeček. A můžete projít takhle skrz. Tak to jsem chtěla jen tak pro zajímavost. Doufám, že mi to přinese štěstí, protože jsem si prošla skrz stromeček, je to krásný, to vidíte pořád. A tady je televize BBC, má sídlo. Takže jo, takže to je vánoční vlog. Dlouho jsme se neviděli. Já doufám, že se všichni máte fajn a že od teďko máte na svátky volno a užíváte. Tak prosím vás, dneska teda máme 24. Takže budu dělat večeři. Ale já jsem se rozhodovala, jestli budu dělat anglickou verzi nebo českou verzi. A rozhodli jsme se, že si uděláme anglickou. Protože každý rok máme řízek a salát a teď jsme se rozhodli, že si uděláme anglickou verzi. Takže budeme mít roast dinner. Takže budu dělat, upeču brambory, pak udělám mrkev, petržel, to ohřeju jenom na chvilinku a pak to dám taky do trouby a samozřejmě maso. Budu dělat teda vepřový. No ale takže každopádně vám to ukážu, že jo, to je jasný. Takže jdeme na to. Tak já jsem si to maso, prosím vás, včera naložila. Já jsem koupila takový kus vepřovýho. Takhle, takže jsem si to naložila. Takže to dám teď do pekáče a budu to dělat pomalu jako tak na těch 150, 140 chvíli. A pak se uvidí. No takže jo, takže první dám do trouby maso. A je to takhle. A je tam vlastně na tomto tučný, takže to pustí. Ale jinak je teda libový. Takže maso první a dám tam ty brambory. Tak já jsem si tu mrkev a petržel už teda připravila včera. A celer tam mám taky, ale to mám na polivku. Takže jdu to nakrojím to na půl a trošičku to uvařím na chvilinku jenom spařit a dám to do trouby. Takže prosím vás, jako tu mrkev. Možná na půl a na půl, abych to měla takhle. No a teď tu petržel.
No, tak dám tam ještě jedno mrkev. Ty petržele nebudu dělat za stolik, protože si myslím, že nebude až tak to dám vodu a osolím ji a nechám to jenom opravdu spařit. No, brambory jsem si uvařila včera, takže teď je taky připravím. Ty jsou vlastně uvařený ve šlupce. Pak je takhle rozpůlím a dám na plech, okořením, dává se sádlo, no a nechá se to. Tak, takže mám takhle brambory, okořením, dám na to sádlo a dám do trouby. No a prostě nás taky budu dělat pomazánku. My ji děláme pravidelně, takže na jakýkoliv oslavy, na Štědrý den, na Silvestra, takže budu dělat naši klasickou pomazánku. A bude to cibule, sýr, vajíčko a kuřecí salám. Takže jdu na to. Takže dáme salám, cibuli, sýr a vajíčko. Salám, cibuli, sýr a vajíčko. No, tak to jsem tam měla dát, tohle jako první. No. Tak. Znova salám, cibule, sýr, vajíčko. Máme salám, cibuli a dáme ještě jeden sýr. Do té poslední bych chtěla dát chili semínka. Jenom trošku. Aby to chytlo takovou příchuť. Takže takhle. A teď tam dáme
majonézu. Tak, a dáme majonézu. No, pomazánka je hotová. Tak prosím vás, jdu ochutnat pomazánku. Takže. Hele, a je znám, a je výborná. A měl by se to tam dávat v podílu 1:1. Takže salám, vajíčko, půl vajíčka. Salám, půl vajíčka, sýr a cibule. A výborná. Prosím vás, večeře je hotová. Vám to ukážu. Tady máme stromeček a večeři vám samozřejmě ukážu. Takže je to anglická večeře, je to roast dinner, brambory, pork, vepřový, mrkev, kapustičky a petržel. Takže toto je naše večeře. Takže přeju všem krásný pohodový svátky a užívejte si pohodový večer. A uvidíme se zítra. Tak já vás tady všechny zdravím. Dneska je 26. Já doufám, že jste měli pohodový svátky, pohodový Vánoce, že jste si to užili. A já se s váma chci vlastně jenom rozloučit. Užívejte pořád, jestli máte volno, tak si užívejte si svátky. A doufám, že se uvidíme teda ještě před Novým rokem. A budu ráda za like a odběr. Napište jakékoliv komentář, jak jste prožili Vánoce. A uvidíme se určitě před Novým rokem. Tak se mějte. Čau, čau.